Honzo, pochopitelně velká gratulace k výhře nad Velkou Británií, byť se říkalo, že je to outsider. Jak ty jsi spokojený s dnešním výkonem našeho celku? Tak zaprvé chci poděkovat za gratulace. Ten zápas byl jednodušší z těch vlastně dvou předchozích, nebo z těch třech, co jsme hráli, tak byl, dá se říct, pro nás nejjednodušší, ale zase na druhou stranu pro naší hlavu a pro tu připravenost a nepodcenění, dá se říct, že byl nejtěžší. A spokojení jsme jak s výsledkem, tak vlastně i s tím, že jsme zapojili do hry vlastně čtvrtou formaci a zachytal si i druhý golman, což je dobrý proto, že vlastně ty kluci jsou přichystaný do dalšího zápasu, když by se stalo něco neočekávaného. Máte v týmu dvě nové tváře, Petr Hemský, ten už hrál samozřejmě včerejší zápas, ale ještě Petr Zámorský přibyl do týmu. Jak se vám daří zabudovávat tyto hráče a jste spokojeni s tím, jak si se svými spoluhráči teď sedli v tomto zápase? Tak já si myslím, že Aleš i Petr jsou natolik kvalitní hráči, že tam asi, co se týče nějaký souhry, není vůbec žádný problém. S klukama se domluví a samozřejmě dneska těžko budeme říkat, jak to vypadalo, přece jenom ten soupeř nebyl takovej asi, jako na kterýho narazíme v tom čtvrtfinále, ale spokojení jsme, určitě. Ve čtvrtfinále to bude Kanada. Už myslíte na toho soupeře, nebo ještě si dáte trošku oddech a budete se na něj soustředit až během zítřejší přípravy? Tak já si myslím, že asi se na to zaměříme až tak nějak zítra před tréninkem, něco si tak nějak tomu řekneme, zápasy Kanady jsme viděli, takže se budeme snažit na ten zápas co nejlíp připravit. Petře, gratulujeme týmu k dnešní výhře, jsme rádi, že jsi za námi dorazil, ale řekni nám, proč jsi dorazil až na dnešní zápas? Tak já jsem váhal, jestli mám dorazit, vlastně měl jsem dlouhou sezónu hokejovou. Skončil jsem minulý týden v neděli se sezónou, takže se na to moc nebylo moc dobře fyzicky a trenér už mi volal už na šampionát do Běloruska, asi chci tady přijet klukům pomoct do Pardubic. Já jsem mu řekl, že ne, že se na to vůbec necítím a my během minulého týdne jsme si několikrát volali a včera mi volal a včera jsme se nějak domluvili, že teda přijedu klukům pomoct, protože už se nějak odpočinul od té sezóny a už se cítím líp. Budeš pokračovat s týmem i v dalších dnech? Budu pokračovat s týmem v dalších dnech. Tak to jsme rádi, samozřejmě gratulujeme i k té brance, kterou si dnes vstřelil. Jak se ti proti Británii hrálo? Protože nevím, jak dlouho jsi stál na kolečkách, ale přeci jenom určitě tam nějaká pauza byla. Tak nebyl to vůbec jednoduchý zápas pro mě, protože já jsem vlastně tady dojel ráno. Šel jsem s klukama na trénink ráno, byl jsem asi půl hodiny na ploše, takže to bylo vůbec moje první setkání s inlinem letos a vlastně první zápas, takže vůbec to nebylo pro mě jednoduché a vlastně vůbec jsem nevěděl, co těch Britů čeká, takže pro mě to byl velice těžký zápas, ač ten výsledek tomu nenaznačuje. Ty jsi přijel až před dnešním zápasem během dneška, ale stihnul si aspoň po očku sledovat Kanadu, což je další soupeř, s kterým se utkáme ve čtvrtfinále? Díval jsem se na ně asi 5 minut, než jsme přišli vlastně před naším zápasem a určitě patřují mezi top týmy a každý rok vlastně hrajou o titul, takže určitě bude to velice těžký soupeř. Ambice českého týmu z tvého pohledu pro tento šampionát? Tak já si myslím, co jsem tak stihl poznat a máme tady parádní hráče, vlastně výborné listy, takže si myslím, že ambice určitě ty nejvyšší. Petře, díky, že jsi mezi nás přišel a gratulujeme k dnešní výhře a přejeme hodně úspěchů do dalších zápasů. Díky moc. Děkuji moc. Díky.